Dobrý den a ahoj všem, kdo sledují má videa. Už dřívějška znají moji tvorbu mých videonávodů a vítám rovněž ty, co kápli poprvé na tyto videonávody. Dnes si opět ukážeme jeden z litých obrazů. Jedná se o takzvaný pouring art, lité obrazy, abstraktní obrazy, akrylové abstrakce, prostě těch návodů to má hrozně moc. A je jedno, jak pomenujete tyto obrazy. Dneska jsem si pro vás připravila takový balíček testovací, kdy uvidíte proměnu jednoho obrazu. Mohla jsem kdykoliv zastavit a ukončit to tvoření a vlastně obraz by byl v ten moment hotový, použitelný pro běžné akrylové lití. Běžné akrylové lití uvidíte v mých dalších videích, stačí se podívat na můj kanál Kreativní tvoření Iva. A tam najdete spoustu námětů na své tvoření. Takže my už se pomalinku pustíme do tvoření, tak vám přeju příjemnou zábavu. Tak tady už máte připravené barvičky k míchání. Dneska uvidíte celkový postup a poměr jsem i napsala do videa, jak míchám tento obraz. Každý má jinou zkušenost, jiný postup, ale většinou je to ten základ stejný. Chci upozornit, že vždycky závisí na barvách, které vyberete. Tohle jsou klasické akrylové barvy, které si kupuju buď na nějakém internetovém shopu a tyhle ty delší, ty vzadu, tak ty si vozím převážně z Německa, vyjdou na euro, což je krásná cena. A za tu samou cenu, nebo hodně podobnou, tak si je můžete zakoupit v prodejně Kiku. Mhm. Takže vím, že v tom jednom oddělení, že Kik je má taky. Taky tuším za euro, takže cena je jako dost dobrá. Pak se používají takové profi barvy akrylové, dalo by si říct přímo na ten pouring, ale myslím si, že tyhle ty jsou dostačující. Pak vám k těm barvám ještě něco řeknu, ještě se k tomu potom vrátím. Desky kupuju, to šepsované plátno. Ten šeps se dá taky zakoupit úplně extra, že si můžete plátinko potřít tím šepsem, ale není to zapotřebí, prodávají se v různých velikostech plátna, který vidíte u mě. Tohle je zrovna rozměr 30x40, což vlastně běžně používám. Dnes v tomto videu tak jsem sice zapomněla, ale na tu desku tak si ze spoda dávám buď špendlíčky, připínáčky a nebo nějaké kalíšky, aby to bylo vyvýšené. Teď už vám běželo na obrazovce media, která jsem vyzkoušela já osobně, všechny. Ono jich je daleko, daleko víc. A nyní jste mohli ve videu zaznamenat poměr. Když tak si to video zastavte a v klidu si ho prohlídněte ten návod. Takže ještě jednou používám jeden díl barvy akrylové, následně dva dílky, dva až tři dílky média a destilovanou vodu. K tomu všemu se potom vrátíme. Celý dnešní videonávod tak jsem vám rozdělila do dvou videí, které souběžně poběží na vaší obrazovce. Nahoře uvidíte tedy celkový postup, jak se míchají barvy s médiem. Na to se hodně ptáte. Každý používá jiný poměr a hlavně záleží na výběru toho média.
Takže od toho se potom odvíjí to míchání. A dole tak uvidíte vlastně už postup vlastně odlévaného obrazu. Jinak jsem vám chtěla ze svých zkušeností tak vlastně poradit to, ta barva s tím médiem, tak vlastně by měla mít takovou konzistenci jakoby vláčného nebo řídkého medu, jako když odlíváte řídký med. Zase záleží na tom, jak dalece chcete s tím obrazem pracovat. Pokud budete následně používat třeba fén nebo brčko, tak je lepší, když jsou ty barvičky maličko řidší, ale ne moc, protože pak se vám to moc rozlívá a ztrácí se ten obraz, ten abstrakt, který chcete vlastně vytvořit. Takže dole už vidíte takový první pokus. Nanesla jsem si nejdřív na tu šepsovanou desku, tak vlastně jenom bílé to medium s tou barvou, s akrylovou. Ten základ si můžete podle svojí libosti a podle potřeby, co budete dál tvořit za obraz. Takže podle toho si namícháte ten základ. Většinou se používá černá a bílá. Můžete vlastně na ten obraz jakkoliv nanášet ty barvy, nemusíte se toho vůbec bát, chcete opravdu vyzkoušet. Není to jenom o tom, jak stále říkám, namíchat barvy, slít je do jednoho kelímku a obrátit je na obraz a šup je hotovo. Takže vlastně můžete této techniky toho média s tou akrylovou barvou, tak vlastně můžete využít v jakémkoliv formátu. Můžete si opravdu s těma barvičkama pohrát, zkusit, co to dělá na tom plátně. No, abyste si nemuseli plýtvat barvy a chtěli byste něco zkusit, tak se můžete podívat právě na toto videjko, kde vlastně uvidíte několik formátů, několik možností, jak ty barvy splynou na tom obraze, jak se s nima dá dál pracovat. Nemusíte se toho vůbec bát, mám to všechno vyzkoušené. Když se vrátím k těm barvičkám, tak po namíchání, tak teprve přidávám silikon. Toho silikonu tam dám minimálně tak 3-4 kapky. To by mělo být dostačující. Do toho bílého základu většinou silikon nedávám. Až když jej používám pro namíchání toho kelímku nebo nějaké barvy, tak si namíchám bokem a do toho potom přidám ten silikon. Jinak ne. Tu destilovanou vodu klidně můžete vyměnit za obyčejnou vodu. Já ji tam přidávám právě teď z té lahvičky. Ona vypadá zakaleně, ale tam bylo zbytek média, takže k tomu jsem vlastně přidala tu destilovanou vodu a tou potom ty barvičky takhle v závěru ještě ředím, aby byly opravdu táhnoucí se, vláčné, jak jsem říkala, jako tekutý med. Také jsem vám chtěla ještě navrhnout, pokud i po zhlédnutí tohoto videa budete mít jakýkoliv problém s mícháním těch barev s tím médiem, tak mě neváhejte kontaktovat a napište si klidně pod videem do komentáře váš dotaz. A já se pokusím vám odpovědět. Jinak bych vám ještě moc ráda poradila, do těch barviček nelijte příliš mnoho silikonového oleje. To nedělá ty velké bubliny. Ty velikánské bubliny v obrazech tvoří vždycky médium. Ten silikon dělá ty malé bublinky.
Nahoře se míchají už poslední barvičky v tom videu. Takže jste opravdu viděli celkový postup. Záměrně jsem rozdělila vlastně tu obrazovku takhle na dvě části, protože pak to video je opravdu dlouhé a někdy unavující, ale já jsem zhlédla neskutečně moc z těch všech videí. Některá jsou zajímavá, některá jsou opravdu fádní, že nic vám to neříká, stejně to musíte všechno vyzkoušet. A hlavně to bylo z důvodu časového, abyste měli přehled, co všechno se děje. Takže jsem víceméně zrychlila ten záběr a abyste se mohli podívat na všechny pokusy, které dneska budu s obrazem dělat. No a tady už v ruce fén a už ty barvy vlastně rozrážím a odhrnuju po ploše. Už v této fázi tak bych vlastně mohla skončit a ten obraz takto zachovat. Řídkost barev jsem tentokrát zachovala záměrně, abych s ním mohla dál a dál vlastně pracovat a mohla vám ukázat ty další pokusy nebo testy, které jsem vám chtěla ukázat. Takže nahoře vám běží videjko, kde vlastně dokončí úplně ten první obrázek, kde vlastně dělám další pokus a to bude foukání květin. A dole v tom testu, tak to už je ten vrchní hotovej s těmi květy, ale ten jsem opět nezachovala a záměrně hned navazuji na druhý test, co můžete dál dělat s těmi barvami. V levém rohu nahoře, tak ten obraz už se nám také začíná formovat. Tam vlastně se rozlinují ty barvy pomocí toho fénu, kdy vlastně spousta těch autorů už končí a nechává tu desku tak, jak je. Já vlastně se snažím zachytit další postup a to je to foukání těch barev tím brčkem. Takže nahoře vlastně uvidíte tvarování krásných velkých květů. Takže tomu musíme samozřejmě trochu pomoct, ať tím foukáním, ať nanášením dalších barev, korekturou těch lístků, tak uvidíte sami. V tom pravém spodním videu, tak vlastně tam už jste ten obraz viděli v začátku, ten jsem vlastně celý teď momentálně polila všemi barvami. Nyní jsem dole použila pečící papír. To jsem udělala poprvé, je zbytečně těžký na stahování těch barev. Je lepší ubrousek nebo igelit. Protože jak jste viděli, tak vlastně ten pečící papír okamžitě nabalil veškerou tu barvu a stáhl to i z obrázku, což nepotřebujeme. Což je vlastně další fáze, kdy bych mohla vlastně ukončit ten
ten proces těch litých obrazů. Obraz nepatrně nakláním, aby vlastně se ta struktura trošičku rozpohybovala pro obraze, aby nám ukázala nějaký relief, nějaký tvar. K tomu bych chtěla ještě přidat, že vlastně ty barvy, které jsem použila, tak jsou zrovna podle toho barevného terče, který jste viděli v té úvodní části toho videa. Tak tady vidíte, že vlastně výběr těch barev, který následuje po sobě a je hodně si podobný, jsou v něm jenom rozdíly jakoby od stínů, tak vlastně ten barevný přechod v obraze je potom velice až jakoby nevýrazný. Pokud použijete ty kontrasty, kdy třeba žlutá a fialová, tak samozřejmě vidíte ten rozdíl na těch obrazech. U mě to byl záměr, abyste to viděli, že vlastně jsem měla namícháno takových 8-10 barviček a vlastně dole na tom obrazu tak už vidíte, jak se víceméně ty barvy stmelí. Nezvýrazní vám tolik tu strukturu toho média. Nyní dole to, co nanáším, to je takové spíš hraní, chci to vyzkoušet, chci, abyste to viděli, zanést nějaký relief ještě do obrázku, když už je odlitý. Nemusíte se toho vůbec bát. Můžete zvolit i jinou právě kontrastní barvu, aby v tom obraze to vyniklo. A můžete to následně nanést do té plochy, která už je, dalo by se říct, hotová. No, samozřejmě dojde ke smazání. A už nanáším bílé médium na okraj, takže vlastně opět se bude tahat do prostoru, ale ne po celé ploše, ale jenom ty okraje. K tomu můžete použít cokoliv, ať je to škrabka, ať je to stěrka nějaká plastová, stačí tvrdý papír. Já používám, jak jste si všimli, tak používám kreditní kartu, starou, rozstřiženou. Ta se dá opláchnout a znova vlastně příště použít. S tím se mi pracuje nejlépe. A znova vlastně do toho prostoru budeme roztírat tu bílou barvu. Nesmíte na tu kartu moc tlačit, na tu stěrku, protože byste si strhli ten původní základ. Takže opravdu jenom zlehka jemně zanést do toho povrchu tu bílou barvu. Vypadá to moc hezky. Během chvíle se vlastně začnou tvořit ty bublinky. Takže ještě k tomu spodnímu obrazu. Vlastně teď mám v ruce plamínek. Je to takový zapalovač s plamínkem s ostrým. Je to jako pistolka flambovací, ale malinkém. Také se dá zakoupit v Kiku asi za 70 korun. A vlastně tím teplem tak se vám víc otevřou ty pory toho média. Takže potom vidíte následně tu barvu, která je pod
pod tím bílým nánosem. Na chvilku se teď znova vrátíme k tomu vrchnímu videjku. Tak tam vlastně teď vidíte tu práci s balonkem. To jste určitě už viděli v některém videu. To by se zasloužilo samostatný návod. Tady jsem to použila jenom tak jako na poslední asi 3 nebo 4 kapky nebo takové záběry, abyste to trochu viděli. Ale to s tím balonkem, tak to si opravdu zaslouží potom samostatné video někdy v budoucnu. Kdo nemá po ruce balonek, tak stačí nafouknout gumovou rukavici a nebo igelitový sáček. To vám úplně stačí pro ten efekt toho rozmáznutí, kdy vlastně přitlačíte na hromádku barev a ona se vám vlastně prolne do toho obrazu, do takové jakoby hvězdice. Takový prskanec vznikne. Je to taky zajímavý relief, vypadá to taky moc hezky, pokud si někdo chce hrát takhle dál s obrazy. No a dole tak už jsme vlastně obraz otočili. A opět se nanáší barva z druhé strany. Nebude to po celé ploše, to je záměr tentokrát. Takže vlastně si ozdobíme jenom ty okraje. Dále bych chtěla uvést, že vlastně asi jste si všimli, vy co tvoříte tyto obrazy, tak jste si všimli, že velice málo používám tu flambovací pistolku, ten plamínek, ten ohýnek, protože potom dochází k tomu, že vlastně si ten obraz logicky vysušujete. Sice roztahujete ty očka po tom silikonu a po tom médiu, tak oni se víc a víc otvírají, ale zároveň tak vlastně děláte takovou krustu na tom obraze a ten obraz jakoby se uzavírá a velice zasychá. Jdeš to tím, že já neustále vlastně si pohrávám s těmi barvami a stále nanáším nové a nové, tak záměrně moc nepoužívám, abych si ty barvy nepotrhala. Jo, dávejte si na to taky pozor. Taky se mě na to někdo už ptal minule. Některá z divaček, takže vlastně může se vám stát, že obraz sám o sobě, tak vlastně jakoby zatuhne velice rychle. To znamená, že tam je málo média, že tam je víc vody, na to pozor. Tak pak je dobré třeba do rozprašovače dát trochu vody a trošku zavlažit celý ten obraz, jenom tak z vrchu, jenom tak zlehka. A méně používat právě ten plamínek a abyste, nebo embosovací pistoli, abyste si zbytečně neudělali na vrchu takový škraloup. Tak se ten obraz trhá a při tom schnutí tak praská. A nyní už jsme v samotném závěru dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo, že jste postřehli pár nápadů, které snad v budoucnu použijete. Já se budu těšit na příště a chci vám moc poděkovat za vaši přízeň. Budu ráda za vaše hodnocení a mějte se krásně.